Čau ve světě, mé jméno je Máty Metro, já vás nemůžu dnešního videa a dneska to bude video ze hry Sim Simulator a dneska se tady projedeme s ostravskou T3 na lince číslo 3 z hlavního nádraží na Červený vrch. Už nám pípá, že máme odjez, tak... Tak jdem. Budu jezdit do výhybek 20 a... Doufám, že ta tramvaj za náma a nejede taky hnedka na tady tu linku. Pardon, špatný tlačítko. Hlavní nádraží. Tak. Už tady stojíme na hlavním nádraží, tohle hlavní nádraží mi připadá, že je inspirovaný Pardubickým nádražím, ale myslím si, že to i tak je, ale nechci slyšet jakoby, to co, dezinformace. Tak a my jedeme. Příští zastávka Zvonařka. Tady jede kolega, čau. Příští zastávka Zvonařka. On nás normálně projel. Tak, co tenhle semafor? Tady by to mělo padat do jízdy, jasně, padá. Tak, cinknem pro jistotu a jde. No, nemám nic k tomu. To připraveného, tahle verze vyšla 15. prosince roku 2023, už je nový rok, 24. Takže vám přeju ještě jednou dodatečně do roku 24, všechno nejlepší, ať se vám daří. Pokud jste neviděli ten můj silvestrovský speciál, doporučuju. Rovnou na tohle video hoďte like a odběr, ať vám neuteče další takovýhle video. Focení, lomeno šetření nebo vlaky budou vycházet vždycky z reálného světa, budou vycházet vždycky ve středu a let's play je v neděli. A tady jedu. Tak a tady jsme na Zvonařce. Máme 17 cestujících, tak. Zvonařka. Pokud byste chtěli další videa ze Simtu, tak napište dolů do komentářů, že chcete další. Tak. Já nevím, jak jsme na tom časově, už jsme půl minuty, máme být pryč. No jo. Tak stane se. No, takže příští zastávka Palackého a... Příští zastávka tam máme... Palackého. No tam musíme dát blinkat, pokud se nemýlím, protože tam je to... Ale stejně auta nám jedou po kolik, takže mohli bychom trochu brzdit a nechci vykolik. Čau. Palackého. Docela kolona tady za tou tramvají. Takže jsme na Palackého. Odjezd jsme měli už. Takže jedeme. Příští zastávka Milady Horákové, takže tam budeme trochu... Zastávka Milady Horákové. Pokud nám padou dobře z čočky, tak tam budeme... Tak tam budeme o minutu a půl dřív, o minutu dřív, no. Ale mohlo by to padnout. Co? Padneš do jízdy nebo ne? Omlouvám. No, tak jsme tam o necelou minutku dříve. Což je taky v pohodě. A... Tak... Milady Horákové. No, nic. Máme už čas odjezdu, takže pomalu. Já vždycky v každé zastávce čekám do odjezdu. Takže to. U zastávky Veletržní mi tam často jezdila auta, tak nevím, jestli to bude i teď. Příští zastávka Veletržní. Hmm.
autem a nic nám sumka nejede. Určitě v plánu si zajet s tím novým 32 TR-kem. Takže můžete dolů hlasovat, na jaký lince se projedem s tím novým 32 TR-kem. Podle mě by byla dobrá linka třeba 16. V celé své trase, samozřejmě, jak jinak. S Antonína Barcela až na Zborov, taky. No, určitě si projedeme všechny linky tady v Simtu, to jo. A příští zastávka, můžeme jak v zkrácených trasách taky v to. Takže jako... Čau. Tady to necháme volně, protože tady stejně budeme muset brzdit. Novozámecká. Novozámecká, takže... Já si zablokuju výhybku. No ještě stejně nemůže, protože nemáme čas, takže budeme stejně čekat asi na ještě jedny čočky. Ale nevím. Jo, budeme muset stejně čekat na jedny čočky ještě. Zvědím, jak to netopí. Pardon, to jsem nechtěl. Kdybych viděl, kde je ten přepínač, tak aspoň vím to a tady nevím, kde je, no. Tamhle jde jednička, čau. No, já si tohle zase zavřu. Necháme to třeba takhle, to bude topit. Mohli bychom projet Skladovou, to je zastávka na Znamení. To by bylo asi dobré, kdybychom ji projeli, protože bychom se nemuseli zdržovat tím, Skladová. Že tam budeme zastavovat. Zastávka na Znamení. U toho vánočního specialu jste si stěžovali, že hra není slyšet, tak doufám, že už je hra slyšet. Já na to trochu teďkom tady šlápnu, protože na Skladový nikoho nemáme, ani nikdo nechce vystupovat, takže Skladovou projedeme. Ale musíme přibrzit stejně na 15 okolo sloupku, takže... Skladová. No a my pádíme na příští fakultní nemocnici. Fakultní nemocnice. Tak jdem. Tak, já se tady trochu nabrzdím. Možná mě nezapomene pozdravit kolegu na lince. Tak, fakultní nemocnice, jo, teď nám zrovna padají čočky. Fakultní nemocnice. No, pardon, já se omlouvám, já tam vždycky hodím tu, aspoň tu záklopku, protože abych to vůbec ubrzdil. Já a co mi to, nebo ta paní to, se toče jak rotačák. To je jedno, jedem. Jedeme pomalinku. Příští zastávka, Bovární. Tak, tady je Tomajerka. Tomajerová nemocnice, co je v Praze v Krči. Tak je i tady Behře. No, tady to můžeme rozjet tak na 30, ale stejně budu brzdit na 20, protože tady je výhybka. Tady je Triangle, takže kdy... Už jsme to asi celý přijeli a jedem. Na Tovární, to je hnedka tady. To je taková zastávka v oblouku, takže paráda. Abych pravdu řekl, tahle linka 3 je konečně nějaká tramvajová linka, která mě začala bavit, jo. Dvojka mě bavila, ale Bovární. Pořád tam mezi jenom s jednosměrnýma tramvajema, jako to byla nuda, jo.
teda s dvousměrnýma, jo, a jednička, ta byla na mě moc dlouhá a nebavila mě. Takže trojka je pro mě, trojka a dvojka jsou pro mě dvě nejlepší linky teďka v setu. Jsou krátký a můžu se na ně i s jednosměrnýma tramvajem. Zastávka, Mrázovka. My furčíme na Mrázovku, takže na předvěstí bychom měli mít volno, jo, máme volno. Nezapomenu, že tady pouze rychle 50. To je až na Nových Zámkách nebo na Vysokovských kolejích, tam někde je až rychlost 70, tam je pouze 65, protože máme té trojky. Mrázovka. Mně by se osobně líbilo, kdyby do Simtu přibyla vana, to je 3LPF. Tamhle nám jede trojka, 30Tčko, bratislavský. Příští zastávka, Nové Zámky. Nové Zámky, tady bude rychlostní výhybka nová. A já tu rychlostní výhybku hodnotím dobře. Jo, nemusí se tady brzdit na 20, jo. Nemusí. Tady je prostě pade, na indikátor ukazuje pětku, 50. Jo. A jedem. A tady do těch oklouků v pohodě se jede 50. Jo. Tady máme tempo a tady se najíždí, tady to je dálnice, myslím. Co teďkon vede na Nový Zámky. Takže tohle je dálnice. Jo, ta rychlost. Já to nechám jít volně. A za 6 minut máme být na červeném vrchu. Jinak tohle už jsou zbytek zastávek, až na červený vrch jsou zastávky na znamení. Nové Zámky. Jo a tamhle můžete vidět tu 70, že už ji tam máme. Tak a my jedeme. Tamhle zrchíme na tu 70. Příští zastávka, Vysokoškolská koleje. Zastávka na znamení. No a tady teda na těch 65 Vysokoškolské koleje, tam je vystupuje hodně cestujících. Takže taky dobrý. Jo, někdo nám chce vystupovat na vysokoškolských kolejích. Vysokoškolské koleje. No. Máme stupňu. Jo, dobrý to pítom. Tak a my pojedeme už. Příští zastávka na spojce. Zastávka na znamení. No, příští zastávka je taky totéž na znamení na spojce. Tady už se opouští Simtov a tady už je ta dálnice teda. A někdo chce vystupovat. Na spojce. Tak.
No a my jdeme na Černokostaleckou teďkon už. Tady máme obim. Příští zastávka Černokostelecká. Tady, hnedka za tím je. Zastávka na znamení. Zatím je hnedka. Electroworld. A tady máme Lidl na druhé straně. Když se podíváte. A tady je. Na dálnici se teda tady už může 80. A doufám, že jste měli bohatýho Ježíška. Já ho docela bohatýho měl. Nepočíkat, co jsem všechno dostal, ale něco to vylepší na mém fotografování, dalo by se říci. A no, tady máme nějaké bytovky. Tady máme benzinku. Jak na jedné, tak i na druhé straně si Dylan, nevím přesně. A já musím říct takovou jednu storku. Tady jak... Tady pak je 20 a já jsem tam měl 30 a hnedka mě to vykolilo. No, když jsem to poprvé, no. Tak stává se. Černokostelecká. A my pádíme na Červený vrch už. Takže... Příští zastávka Červený vrch. Konečná zastávka. No a už půjdeme do brzdy, abychom to ubrzdili aspoň na tu 20. Je 27 a v pohodě. No a tady už zrychlíme a Červený vrch. No a za tuhle výjezdu jsme si vydělali krásně 928 korun, 31 bodů a převezeno 58 cestujících. Důvodu, nevím, proč mi to na konečných nehlásí a nevím ani, proč mi vypadly světla. No, nic no. Já vám přeji tímto videem krásný nový rok ještě jednou a ať je rok 24 úspěšnější než rok 23. Prosím dejte like a odběr a u nějakého dalšího videa zase někdy. Čau!